Přátelé, je tu úplné finále našeho online vyhlašování, a sice kategorie házenkářka roku. A kdo jste sledoval podrobně letošní sezonu, tak asi tušíte, že se dá zmapovat, že dvě favoritky tam trošku vyčuhují. Je to tak, Jana Knedlíková a Markéta Jeřábková opětovně ovládly Ligu mistryň. Jana Knedlíková se stala rekordmankou, protože má 6 titulů Ligy mistryň v řadě. No a Markéta Jeřábková, no ta ještě navíc táhla českou reprezentaci v úspěšném boji o mistrovství světa. Za reprezentaci skvěle chytala Petra Kudláčková, která se navíc výrazně podepsala pod mistrovský titul Slávie. No a v poháru Evropy v Molize i reprezentace střelecky řádila Charlotte Cholevová. Ano, ta se těší na zajímavé francouzské angažma a v tom německém zase vládla Veronika Malá, která získala bundesligový titul. No a nesmíme zapomenout, že dokonce Anička Franková se v Bundeslize dostala do ideální sestavy celé soutěže. Konkurence je našlapaná. Pojďme se podívat, jak se to v tom finálovém hlasování seřadilo. Posunula se mezi absolutně nejlepší světové spojky a znovu to dokázala. Markéta Jeřábková po druhé za sebou triumfovala v Lize mistryň. Z Vipers Kristian Sand byla navíc 100%, když bez porážky dokráčela s tímto norským velkoklubem k ligovému titulu i prvenství v domácím poháru. Jeřábková byla mimo jiné druhou nejlepší střelkyní EHF Champions League. V 17 duelech vsítila 118 branek. Z Vipers se tak rozloučila nejlepším možným způsobem, protože od nové sezony posílí dánský IKAST. Nadále už tak nebude spoluhráčkou Jany Knedlíkové. Těsně druhé v této anketě. Knedlíková vyhrála Ligu mistrů dokonce po šesté za sebou, což se jí povedlo jako vůbec první házenkářce v historii. Před baráží o mistrovství světa se Švýcarskem oznámila navíc konec reprezentační kariéry. Nicméně i přes absenci elitní pravé křídelnice český tým dokázal postoupit. 17 přesnými zásahy v celém dvojzápase k tomu totiž přispěla, hádejte kdo, Markéta Jeřábková. Házenkářka sezony 2022-23.